Hezký den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala Danu Sofii Šlancarovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste zakladatelkou projektu Cyklická žena. Mm-hmm. Jste taky spisovatelka, překladatelka a zabýváte se vlastně tématem menstruace a cykličnosti mm-hmm. žen. Mm-hmm. A mě by zajímalo, jak jste se k tomuto tématu, dá se říct možná tabu, téma menstruace, vlastně dostala. No, určitě to nebylo tak, že bych se jednoho dne ráno probudila a řekla si, hele, tohle je takový super tabu téma, nikdo tady o tom nemluví, tak já budu v úzovkách ta držka a začnu o tom mluvit. Takhle to nebylo. Ono to bylo úplně jinak a možná se v tom někteří diváci poznají, protože často to, co se stane později naším nějakým posláním, je na začátku naším velkým problémem. Takže u mne to bylo tak, že vlastně, když mi bylo třeba 25, tak pro mě ta menstruace byla velmi, velmi problémová. Já jsem měla bolesti, já jsem jako téměř omdlívala. Předtím, než se spustila ta menstruace, ty křeče byly opravdu jako velmi nesnesitelné. A mojí jedinou touhou bylo se menstruace zbavit. No a vesmír si se mnou ale zahrál takovou zajímavou hru. Pak se vlastně stalo, že jsem chtěla otěhotnět, ale protože jsem brala hormonální antikoncepci, tak vlastně tomu tělu chvíli trvalo, než se té antikoncepce zbavilo a já jsem zase tu menstruaci neměla. Ta menstruace pro mě byla to, že ano, můžu otěhotnět. Jo? No. Takže jsem ji zase neměla, zase jsem ji pro změnu chtěla. A pak se teda podařilo, otěhotněla jsem a svého syna jsem poměrně dlouho kojila a asi jsem tu menstruaci nějak podvědomě nechtěla, protože poměrně dlouho, jak jsem ho kojila, tak jsem ji nedostala. Asi 5 let jsem opravdu jako nemenstruovala, byla jsem naprosto nejspokojnější žena na světě, protože vlastně nemá něco tak otravného, jako je menstruace. No a potom se stalo něco, čemu do dneška nevěřím a vím, že to bylo někde nachystáno, nebo prostě nedokážu si to jinak vysvětlit. Ten den, co já jsem začala znovu menstruovat po těch 5 letech zhruba, tak za mnou přijela kamarádka a přinesla mi DVDčko a na tom byl film Měsíc v nás od Diany Fabiánové, slovenské dokumentaristky. A ona říkala, hele, to si pusť, to je o menstruaci, to je na ty naše ženský témata, to by se ti mohlo líbit. No a já si vybavuju, že jsem tam seděla v té kuchyni, její 4 děti tam pobíhaly, moje 5. dítě, její muž, ona, a já jsem seděla a já jsem se dívala na ten film. A najednou to ve mně otevřelo úplně jiný pohled na něco tak otravného, jako je ta menstruace, protože jsem objevila, že v té menstruaci je vlastně naše nejvyšší ženská síla. A ten film mě nadchnul, začala jsem o tom přemýšlet úplně jinak a jak to navíc přišlo opravdu v ten samý den, kdy jsem začala znovu menstruovat po té dlouhé době, tak něco se v té hlavě přeskočilo a já jsem to začala mít jinak. A ty bolesti odešly a už se nikdy nevrátily od té doby. A navíc ještě jsem začala hledat dál. No a tady tuhle, takže jsem objevila knížku od Mirandy Gray, která se jmenuje Rudý měsíc. A díky té knížce jsem objevila, že vlastně ta menstruace je jenom jedna část toho, co my ženy prožíváme. Že my máme celkem 4 fáze během našeho měsíce. A v každé té fázi jsme trošičku jiné. Něco nám jde, něco nám nejde a když to začneme respektovat, tak jsme potom mnohem spokojenější a mnohem víc toho zvládneme. No a to mě opravdu zaujalo, začala jsem to pozorovat u sebe, v osobním životě, v tom, jak komunikuju se svým synem. Začala jsem to pozorovat i v tom, jak pracuju. Tehdy jsem pracovala jako překladatelka, korektorka a ta práce byla taková vlastně pořád stejná a já jsem viděla, že mi někdy jde a někdy mi nejde. A proč? Že? A vůbec jste nevěděla proč? Ano, a nevěděla jsem proč. Mm-hmm. No. Ale zároveň ten vesmír jako úřadoval ještě dál a já jsem to CDčko, protože fakt ten film mě natchnul, jsem ho dala Tereze Kalinové Černohorské a ta ho předala Barboře Nádvorníkové Zemanové. A té se to tak líbilo, že založila projekt Měsíc v nás, který se jmenoval přímo podle toho názvu filmu. No a později jsem do něj byla přizvaná a s holkama jsme začali dělat věci, že jsme opravdu začali to téma té menstruace propagovat, mluvit o něm veřejně a víc seznamovat ženy s tím, že vlastně to není nějaká otravná doba v tom měsíci, ale že je to naše silové období, které můžeme využívat velmi tvůrčím a velmi hlubokým způsobem. Takže
takhle nějak to tehdy začalo. No a pak, když jsem četla tu knížku Rudý měsíc, ta byla tehdy ještě v angličtině, tak samozřejmě jsem říkala, hele, to je dobrá knížka. A objevila jsem ještě další knížku, kterou napsala Miranda Gray, a ta se jmenovala The Optimized Woman, čili optimalizovaná žena. No a ta knížka byla určená pro ženy do biznesu, byla taková pragmatická, zatímco tady tahle je vlastně taková jako hodně archetypální, jsou tam takové rituály, cvičení a tak. No tak ta druhá se mi líbila, protože byla fakt praktická a dokázala oslovit úplně ženy bez ohledu na to, jestli věří třeba na nějaké ezoterické věci, na energie nebo na něco takového. Praktická prostě opravdu. Pro všechny. Takže já jsem v té době už měla nakladatelství, takže jsme ji spolu se Šárkou Kotvalovou Vébrovou přeložili a vyšla v našem nakladatelství a vyšla trošičku pod trošičku jako jiným názvem. Protože myslím, že v Čechách, kdybych jsme to nazvali optimalizovaná žena, tak byste nás vynesli v zubech. Takže jsme objevili ten název cyklická žena a to dalo název celému projektu a od té doby už to tak nějak jede a vlastně těch věcí vzniklo ještě mnohem víc. To jenom chci dodat, že vlastně já jsem asi před 5 lety mi kamarádka právě jako dala k přečtení tuto knížku a jsem si říkala, ach, nějaká cyklická žena. A pak jsem si to přečetla a mě to opravdu změnilo život. Strašně mě to změnilo život. A říkala jsem si přesně, no to je jasný, že teď mi to nejde, protože jsem teď v téhle fázi. A vlastně jsem se přestala obviňovat za něco, co mi nejde v nějakou určitou dobu. Takže jestli byste klidně diváku mohla přiblížit ty 4 fáze, té cykličnosti žen, já myslím, že... Moc ráda. My na to máme takovou super pomůcku, která se jmenuje cyklický magnet. Máme jich už dneska několik. Tenhle je magnet pro ženy, tohle je magnet pro muže. A teď už máme i magnet pro děti, aby věděli, v jaké fázi jejich máma. Ten magnet se dává vždycky na pracovní stůl nebo na ledničku a takhle se jim otáčí. A ta žena ví, v jaké fázi je a ta rodina to ví taky. No a takže já na tom vysvětlím velmi jednoduše, jak fungují ty 4 fáze. Ono je to totiž úplně jednoduché. Jak to vidíte podle těch barviček, tak je to vlastně jaro, léto, podzim a zima. A opravdu je to tak, že když se zamyslíte nad tím, jaké vlastnosti máme v těch jednotlivých ročních obdobích, nebo jak se cítíme, tak stejně tak se cítíme v těch jednotlivých fázích měsíce. Jo? Čili začneme třeba... Teď si představme, že žena skončila s menstruací, byla taková jako unavená, ponořená a tak. A najednou zase přechází do fáze, která se nazývá biologicky předovulační, protože přichází před ovulací. A my ji říkáme dynamická, protože ta žena opravdu je taková velmi dynamická, jako to jaro. Že byla zima, všechno bylo takové utlumené a najednou... Tuto raší, tady lísteček, tady kvíteček, tráva se nedá zadržet, pampelišky, všechno, všeho je plno. A přesně tak, vlastně najednou my máme mnohem víc energie v té dynamické fázi. Takže dynamická fáze. Máme spoustu energie, máme dobrou náladu, chceme být venku, jsme takové rychlé, všechno chceme hned. Mm-hmm. Jo? Hele, musí to být, už včera bylo pozdě. Ty fáze všechny mají i nějakou špatnou vlastnost nebo takovou tu stránku, na kterou bychom si měli dávat pozor. A v téhle fázi teda je to tak, že jsme opravdu netrpělivé, že to maminky třeba znají, když jdou na procházku s dětmi a třeba ještě nemusí menstruovat, protože kojí nebo něco takového, ale tu dynamickou fázi poznají vždycky podle toho, že ty děti tahají, prosím tě, dneska ti to trvá, pojď už a tak. Takže to je dynamická fáze, nemáme trpělivost na ty děti. Pak si někteří manželé a partneři si stěžují, že jak nám to psal jeden muž, behá kadě tadě a neuvarí. V téhle fázi prostě se nám úplně nechce vařit. My jsme zaměřené na práci. My jsme trošku jako muži. Výkon, dá se říct. Výkon, efektivita, práce. To je to, co nás zajímá. Jo? Jak ti chlapi. A taky řídíme třeba rychle. Nevím, jestli jste to zaznamenala u sebe, jakože parkovat není problém a po dálnici 150. A... Jo, už se musím tankovat, to se stalo dneska mně. A tak. Takže tahle fáze je opravdu taková dynamická se vším, co si dokážete představit. A tyhle vlastnosti té fáze my můžeme využívat jak v osobním životě, že třeba jdeme na nějakou procházku nebo s partnerem si vyrazíme třeba na kolo, protože teďka opravdu je to pro nás jednoduché. Chceme
chceme i ten pohyb fyzický mít. Jo, nebo s těma děčima se jdeme zaběhat, jsme na tom hřišti, hrajeme tam s nimi ten fotbálek nebo něco takového. Zatímco v té menstruační fázi, že jo? To je jako fotbálek. Radši jedny. Jo, jo. No a třeba v té práci je to super v téhle fázi, že začínáme nové věci nebo dokážeme spoustu věcí strašně rychle posouvat. Pro nás je opravdu důležité, aby se to hýbalo, aby to bylo v pohybu a chceme i začínat nové projekty. Takže když s námi třeba komunikuje náš kolega nebo kdokoliv, tak ví, jak to má udělat, protože v téhle fázi nás bude motivovat, když nám zadá co nejvíc úkolů a budou to výzvy. Mm-hmm. A i naše myšlení se mění, takže jsme racionální, logické, analytické, dokážeme fakt si sednout na nějakou smlouvu, přečíst si, říct si jo, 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 tohle je dobrý, tohle ne, a pracovat takhle. Takže práce je fokusem. Výkon, práce, výkon, soustředěnost. Práce. Přesně tak. Jo? Výzvy. Výzvy. Tak, no a potom to přechází do tady té nádherné oranžové, kterou vlastně máme i na tom, na té cyklické ženě. A ta oranžová je ovulační fáze. No a ovulační fáze, ta se pozná podle toho, že my výrazně zpomalíme. Jak jsem říkala, s ročním obdobím, které k tomu náleží, je vlastně léto. No a v létě to je trošičku jiné než na tom jaře, že jo? Na jaře jsme byli prostě po té zimě, hele, jdeme do akce, chceme něco dělat, chceme být v pohybu. A teď to léto je takové horké a my chceme ležet u té vody a máme energii a máme ještě lepší náladu, jsme takové fakt jako pohodové. Jo, užíváme takové. Si to. No, užíváme si to. A užíváme si všechno, že užíváme si život, užíváme si sex, protože v nás ty všechny, vlastně to hormonální nastavení je tam připraveno na to, aby to vajíčko, které právě dozrálo, tak bylo oplodněno. Že? Takže vlastně jsme takové charismatické, pečujeme o sebe, bereme si na sebe ty šatičky, zatímco jindy chodíme v těch kalhotách a tak. A taky se to projevuje tak, že jsme komunikativní. Čili to je zase dobré jak v tom partnerském vztahu, tak je to dobré v té práci, protože my můžeme opečovat ty kolegy. My můžeme opečovat ty klienty. Jsme empatické. Jsme empatické. My jim nasloucháme. Jo? V předchozí fázi jako, to mi nepovídej. A teďka jako, jo, opravdu. Takže ono to má takovou tu, zase to má tu, jako tu dobrou stránku a tu horší stránku, že třeba s klientem, se kterým bychom se v té dynamické fázi nebo v jiných fázích třeba bavili 5 minut, tak třeba tak bavíme jako hodiny. Jo? Užíváme si. Užíváme si to, což může být někdy problematické, zvlášť když nás zaměstnavatel platí od hodiny. Ale může to přinést mnoho dobrého. A stejně tak vlastně tady tohle můžeme využít i v komunikaci se svými dětmi, se svým partnerem, když je potřeba řešit něco, tak je to nejlepší tady v téhle fázi, protože opravdu my jsme jako pohodově naladěné, takže i když k nám přijde nějaká špatná zpráva, my na ní reagujeme z úplně jiné úrovně té pohody a klidu, než třeba o fázi později v premenstruační fázi. Jo? Takže to je, jsme plné lásky, jsme ženské, to je komunikace fáze. Teda je dobrá v komunikace, tomto období. Ano, ano, ano. Komunikace, sex. Jo, ten, když by náhodou nás partneři nějak jako potřebovali přemlouvat, tak v té fázi většinou ne. Jediné, co se může stát, a to mi ženy občas říkají, oni říkají, hele, ale já nemám na chuť na sex nikdy. A já pak říkám, nebereš náhodou hormonální antikoncepci? Protože hormonální antikoncepce nás může vypnout, může, spousta žený bere právě, protože jsou zodpovědné a nechtějí mít to dítě až později, ale zároveň si neuvědomí, že se uvedou jaksi do toho stavu, kdy necítí takovou tu chuť na milování jako dřív, protože jsou vlastně jako pseudotěhotné. A často spousta žen říká i, že ztratí vůbec chuť do života. Jo? A pak ty fáze můžou prožívat mnohem méně intenzivně a o spoustu příjemných zážitků přicházejí. Jo, možná mají klidnější třeba premenstruační fáze, ale znám spoustu žen, které řekly, hele, přestala jsem brát tu antikoncepci a najednou jsem zase úplně jiná ženská. Můj chlap prostě je se mnou mnohem spokojnější, i když řvu v premenstruační fázi. Takže tak. A tím jsme došli do fáze tady té fialové. A to je premenstruační fáze. No a premenstruační fázi tu nemusím, myslím, představovat.
Protože to kdekoliv zmíním. Jo, premenstruační syndrom, to znám. Většina chlapů velmi dobře ví, o čem to je. A samozřejmě to ví i většina žen, protože ty problémy, které máme s naším cyklem, přicházejí právě nejvíc z té premenstruační fáze. No a proč to je? Je to proto, že zatímco předtím jsme byli racionální a logické v dynamické fázi, pak jsme přešli do takového emočního módu, kdy jsme byli, ale jeli jsme fakt na těch příjemných emocích, tak teďka začínáme myslet hodně tak, že jsme napojeni na svoje podvědomí a v tom podvědomí ale máme uloženou spoustu věcí, které nechceme pustit na světlo. Takže je tam, hele, jsem nespokojená s tím, že jsem v nějakém zaměstnání, které mě nebaví. Jsem nespokojená se svým šéfem, jsem nespokojená se svým partnerem, jsem nespokojená se svými dětmi, jsem nespokojená sama se sebou, s tím, jak vypadám, kolik vážím a tak. A tohle všechno najednou, jako kdyby se to otevřelo a leze to ven. A teď my to ještě tam takhle zatlačujeme. A čím víc to zatlačujeme, tím víc je to jako papiňák, až jednoho dne to bouchne. Že? A pak je to jako ta lavina, která smete všechno, co jí stojí v cestě, včetně našeho partnera, včetně našich dětí, včetně našeho psa, včetně kolegů. A řveme a tak, jo. A to, co je vlastně důležité, tohle vzniká, bychom do toho museli jít jako ještě hloubkověji, ale já to jen tak jako naťuknu. Tohle často vzniká, protože my žijeme ve stresu neustále. Vlastně tak, jak my fungujeme, je, že když se to srovnáme s tím, jak to má to zvíře, dejme tomu nějaká gazela, jak se to vždycky říká, nebo srnka, hodí nějaký predátor, tak ona chvíli běží, je v tom stresu a pak vlastně z toho stresu vypadne. Pak se zase uklidní a to jí tělesné nastavení zase začne fungovat úplně normálně a ono je v klidu. Když to my, tím, jak funguje náš mozek, tak my si vlastně tu stresovou reakci dokážeme vyvolat neustále. My jedeme v metru, že jo, třeba přijde nám SMSka, někdo nám píše, Ježišmarja, no tak na tohle jsem zase zapomněl, no je to možný. A už jsme zase ve stresu, jo. O 5 minut později nějaká jiná SMSka, která nás vystresuje, pak nám píše naše tchýně, pak nám píšou, volají naše děti, tady tohle není hotovo a tak. A všechny tady tyhle drobné věci přispívají k tomu, že my, to naše tělo, nikdy neodpočívá a jsme vlastně v tom stresovém modu naprostou většinu času. Zatímco by to mělo být opačně, dejme tomu, že jsme třeba ve stresu 90% času, a měli bychom být opačně v klidu, třeba 90% času a jenom 10% času v tom stresu. No a když jsme takhle v tom, tak vlastně to má vliv na všechno možné fungování, na to, jak se cítíme psychicky, jakým způsobem reagujeme na věci, které nám přicházejí z toho vnějšího světa. Když jsme ve stresu, tak máme stresovou reakci, to znamená, že jsme podrážděné, reagujeme úplně jinak, než když jsme v klidu, třeba v té ovulační fázi. Takže tohle všechno se děje v té premenstruační fázi. A v té premenstruační fázi se to zviditelní a všechno to vychází najevo a na světlo. Jo? A když ty ženy ale začnou odpočívat už tady v téhle premenstruační fázi a pak zejména v té menstruační fázi, tak to tělo začne regenerovat. A teď já jsem mluvila o té psychice, ale ono je to i o té fyzické části. Čili všechny ty křeče, které ty ženy mají, tak to je o tom, že oni chtějí, oni jsou ještě začaté. A říkají, já ještě musím pracovat, já ještě nemůžu menstruovat, já ještě musím stihnout tady tohle. Mm-hmm. A jsou úplně takhle začaté. A chvíli se uvolní a řeknou si, hele, ono to týden počká, ono to neuteče. A já si jdu lehnout a dám si vanu, tak to tělo se uvolní, ta krev může otékat, není tam nikde žádná křeč. A spousta žen přichází, hele, já jsem si dovolila odpočívat, já nemám žádné problémy tohohle typu, bolestivou menstruaci, křeče při předmenstruací, vůbec nic takového nezažívám, protože jsem v klidu a odpočívám, moje tělo regeneruje. Jo. Že vlastně nejsme v té fázi toho výkonu po celou dobu, že? Ano. Ale vlastně ano. Měníme se s těmi cykly. Ano, ano. Takže, a přináší něco dobrého, tato fáze? No tahle fáze, já ji úplně zbožňuju. Ona je totiž taky nejdelší. A já jsem úplně nadšená, když mám premenstruační fázi. Ano. Protože tady tahle fáze, v téhle fázi my jsme extrémně kreativní. Takže třeba Miranda Gray, autorka Cyklické ženy nebo Rudého měsíce, ona říká, já můžu malovat, protože ona je původem výtvarnice, já můžu malovat ve všech fázích, ale píšu jenom v kreativní fázi a to mi jde úplně samo. Stejně tak, já třeba tady tuhle knížku, tu malou velkou cyklickou dívku Sáru, jsem napsala během jedné
premenstruační fáze. Já jsem si sedla a ono to teče. Tam jsme napojeny na tu téměř božskou inspiraci a prostě to jde skrz nás. A když se tomu žena dokáže otevřít, tak to dokáže využívat úplně neskutečným způsobem. Takže máme... když to rozvrhneme opravdu, když to jde, že jo, a můžeme si to naplánovat, tak takhle bychom knihu psali celý měsíc a říkali si, proč to nejde a teď jsem nesoustředěná, ano. Nebo to. A takhle, když si vynahradíme čas a víme, co jaká fáze vlastně obsahuje, co v jaké fázi můžeme dělat, tak tím ušetříme čas. Přesně takhle to je. A díky tomu my ušetříme nejen čas, ale my ušetříme i energii, protože když v té správné fázi děláme ty správné věci, tak nás to naopak nabíjí. A když se budeme snažit třeba být s lidmi ve fázi menstruační, která proto vůbec není hodná, znáte to? Jo, úplně, já mám jít mezi lidi, mně se tak nechce, já tu zkusku asi zruším. Jo, a když si ty zkusky zrušíte předem, dáte si je do ovulační fáze, je super, já jsem s lidmi. Úplně jiný výsledek, to, co byste nedomluvili, třeba nějakou dohodu nebo něco takového. Je úplně něco jiného, když to žena dělá v menstruační fázi, kdy to chce mít co nejdřív za sebou, ty lidi nezajímají, chce ležet, spát, odpočívat, anebo když je tam přítomná s těmi lidmi, naslouchá jim, chce tam být. Jo, určitě to znáte, že třeba vám volá někdo z nějakého call centra a přesně dokážete říct, jestli dotyčná je jako v ovulační fázi a povídá si a všechno se daří vyřešit, nebo je v premenstruační nebo menstruační fázi. Jo? Takže je to rozdíl. No a tím jsme se dostali do té menstruační reflektivní fáze, jak ji říká Miranda. A ta se dá poznat jednoduše, žena menstruuje, krvácí. Nicméně, žena může z určitých důvodů nekrvácet, třeba je těhotná, nebo kojí, že jo, je brzy po porodu, nebo je po nějaké operaci, nebo je v přechodu, nebo po přechodu a tak. A pak nekrvácí. Ale i tak vlastně ta cykličnost tam pořád je a dá se poznat podle toho, že my jsme najednou výrazně unavenější. Mm-hmm. Přichází tam, já tomu vždycky říkám, já to přirovnávám k noci měsíce. Jo? Jak máme prostě ráno, poledne, odpoledne, večer a noc, tak vlastně ta menstruační fáze je ta noc. No a pak pokládám otázku. Jani, když se nevyspíte, jak se cítíte druhý den? No hrozně. Hrozně. No a přesně tak to je, že když my si neodpočineme v menstruační fázi, tak se hrozně cítíme, ale nejenom ten jeden další den, který následuje, ale celý měsíc. A proto spousta žen říká, hele, já jsem vlastně premenstruační pořád, já jsem pořád taková podrážděná a zahlcená a tak. A je to proto, že neodpočívali. A když si dopřejete tady tuhle fakt, jako v noci spíme, že jo, tak v menstruační fázi odpočíváme. Tohle by mělo být prostě zlaté pravidlo pro všechny ženy. A i ti muži, když to respektují, a znám zase spoustu mužů, kteří začali to sledovat, že jo, nebo nechali se to nějakým způsobem vysvětlit, jak ty ženy fungují, a vyloženě svým manželkám říkají, hele, teďka si jde lehnout, protože teď, když se nelehneš, budeš unavená, protivná, to já nechci, jdi pěkně celý odpočívat. Celý měsíc, že jo? Jo. A fakt ty ženy posílají prostě odpočívat. A my nemusíme ale odpočívat celý týden. Nám stačí, že třeba jdeme o hodinu dřív spát, nebo o hodinu později vstaneme, nebo že si necháme udělat od svého muže nebo od dětí snídaní do postele, nebo že si odpoledne na chvíli zdřímneme. Podíváme se na film. Podíváme se na film. A nebo já ještě doporučuji něco, čemu říkám bed office, nebo taky práce z gauče, což teďka, jak byla doba covidová, že jo, tak to bylo velmi jednoduché pro mnoho povolání. A tam je zase zajímavé, že když my jsme v té menstruační fázi, tak my jsme takové úsečné. My máme energii bohyně Kálí, ta seká hlavy, že jo? Začátky, teda respektive konce a nové začátky a tak. A když my jsme tady v téhle energii, tak my ty věci dokončíme a uděláme to rychle a rázně, ale díky tomu my toho stihneme víc. Takže v ovulační fázi já budu hodinu telefonovat s tím klientem, v menstruační fázi já zavolám a za 2 minuty mám to též vyřešeno. Že v každé fázi já zvládnu udělat to, co potřebuju, ale v každé fázi k tomu přistupuji trošičku jinak. A když vím, jak k tomu přistupovat, tak to udělám tak, aby to mě to stálo co nejmín času a co nejmín energie. A pak se cítím dobře vlastně celý měsíc. A teď ještě, jestli si pamatuju dobře, vlastně menstruační fáze je taky o přehodnocování nějakých vnitřních věcí, že? Nějaké čištění, dočišťování.
Právě Miranda té fázi říká reflektivní, protože je to fáze, kdy my jsme hodně napojené na to své podvědomí. Když si to představíte, tak tady jsme byli hodně racionální, tady jsme byli emoční, tady jsme šli do toho podvědomí a tady vyloženě jsme tam úplně nejvíc, na té nejhlubší úrovni toho spojení s tou naší duší, s tím naším vnitřním kompasem a tak. Taky ženy třeba u těch domorodých kmenů odcházely na menstruaci do těch menstruačních chýší a když ten kmen řešil nějaký problém, tak poslali stařešinu za těmi ženami, protože ty ženy byly v tu chvíli napojené a měly, dokázaly přijmout to nejlepší řešení, co bylo potřeba. Oni dokázali vlastně přijmout jakoby tu božskou inspiraci, božskou zprávu pro ten kmen. A stejně tak my to můžeme využívat pro sebe a pro svoje blízké nebo pro svoje povolání, zaměstnání. Když si nejsme jisté, tak to necháme projít tou menstruační fází, kdy opravdu máme ty hluboké vhledy a najednou zjistíme, jak to je, jak to funguje. A můžeme podle toho zase začít fungovat v tom dalším měsíci. Takže my neustále můžeme krásně přehodnocovat. A ono to není tak, že to je kolo. Ono je to spirála. Takže my neustále můžeme růst s čímkoliv a vždycky tu věc, na kterou se soustředíme, tak ji můžeme opečovat ze 4 různých stran, což třeba muži nemůžou. Takže když jsem třeba měla přednášku pro muže, já teda ne pro muže, byla pro ženy a měla jsem tam i nějaké muže. Tak přišli se podívat. Přišli se podívat a odcházeli s tím, že by chtěli menstruovat. Protože jim přišlo líto, že oni nemůžou zažívat ten svět z tolika možných různých úhlů pohledu. Ale ti muži to můžou využívat, protože třeba můžou za námi přijít v nějaké té premenstruační nebo menstruační fázi a říct, hele, mám tady tenhle projekt, co ty si o něm myslíš? A my řekneme, já to vnímám takhle, přichází mi k tomu takovýhle a takovýhle vhled a tak. A znám spoustu mužů, podnikatelů, kteří opravdu přesně intuici žen jako využívají. Přesně vědí, kdy jejich žena bude mít premenstruační fázi, a v té přijdou a nechají si to takhle jako naservírovat. A tohle děláš blbě a tohle ti nebude fungovat. Ale oni potom vědí, že když ten projekt spustí, takže to bude ošéfované a že všechno poběží. Protože ta žena už jako vychytala všechno, co může být špatně. To je zajímavé. A teď mě vlastně napadá, takže nejdůležitější je, aby si ženy uvědomily svoji cykličnost. Uh-huh. Potom, aby se to naučili muži, aby uměli jako opečovávat tu ženu, že a byli v souladu vlastně celkově, protože o tom se nemluví nikde. A pak si muži říkat, že to je nějaká zvláštní deska. Já si myslím, že by se o tom mělo začít mluvit, a protože se to myslím už další dobu, tak jsem napsala s Erikem Hutterem knížku, která se jmenuje Návod na ženy. Není jenom pro muže, jak by ten název mohl trošičku se zdát, ale je i pro ženy. Nicméně pro muže je fakt opravdu jako uspůsobená, protože jsou tam komiksy, super, jsou tam takové tabulky přehledné, co dělat, co nedělat, v které fázi. A vysvětluje všechny ty jednotlivé fáze opravdu takovým, hele, žena v domácnosti, když je v dynamické fázi, tak vypadá takhle, takhle. Poznáš to podle tohohle a tohohle. Jo? Když je v zaměstnání, zadávají takové a takové úkoly. A že to je návod na to, jak se k ní chovat. Třeba, já nevím, v menstruační fázi nedělat nějaké hloupé vtipy. Přesně tak, přesně tak. A pak jsme to trošičku jako ještě dali do takové kompaktnější formy a vznikl právě tady ten magnet pro muže. Mm-hmm. Takže tam opravdu, když se tady podívám na tu premenstruační fázi, tak je tam, užívej si její intuici a tvořivost, pamatuj, že i tahle fáze zase přejde, protože ti muži mají tendenci jako takhle už bude celý měsíc. Říkej jí, že ji miluješ i v téhle fázi. Vůbec nic ní neřeš, vykřičník, a neber si nic osobně, vykřičník. Jo? A když to takhle vysí na té ledničce, on přijde a řekne aha, dobře, dobře, a už ví, co má dělat. Jo? Nebo v menstruační fázi vezmi děti u babičce. Takže ty instrukce jsou vám jasné. Ale je zajímavé, že spousta mužů opravdu chce vidět, jak my ženy fungujeme. A ve chvíli, kdy dostanou tady tenhle systematický návod, že ano, ono se to opakuje, opakuje se to během 28 dní, nebo podle toho, jak žena má dlouhý ten cyklus, že jo? A má to tady tyhle 4 části, v těch ona se projevuje tak a tak, tak oni jsou z toho úplně nadšení, protože opravdu dostali návod a můžou s ní nějakým způsobem zacházet, komunikovat. Taky navíc je to o tom, že oni díky tomu mají 4 různé milenky, protože pokaždé my máme úplně jiný přístup k sexu. Jo, anebo možná 28, protože vlastně se nám to mění každý den. A tady v téhle knížce vlastně z té můžou čerpat i muži
pro pracovní záležitosti, protože tady je napsáno, jak ta žena komunikuje, co je možné jí zadávat v té dané fázi. Jak jsem říkala, v té dynamické to budou výzvy, nové úkoly, nové projekty. V té ovulační fázi komunikace s klienty, komunikace se spolupracovníky a podobně. Jo? Premenstruační fázi to bude tvořivost, takže cokoliv je potřeba vytvořit, nějaké grafické věci, psací věci a tak. A v menstruační fázi je tam opravdu takový ten výpadek v uvozovkách, ale zároveň ta žena má ty vhledy, takže může říct, hele, tady potřebujeme změnit tady tohle. Jo? Máte nějaké příklady, jak když ženy přijaly tuto svoji cykličnost, jak to třeba změnilo jejich životy? Mám příklad přímo ze svého života, protože jedna z těch hlavních věcí, já když jsem pracovala jako překladatelka a korektorka, tak to bylo o tom, že sedím za tím počítačem, pracuju a vlastně ta práce byla taková neměnná den za dnem. A já jsem měla i tu představu, že den za dnem udělám nějaké penzum těch stránek, že jo. Prostě. A tak jsme učili, jako no, vlastně každý den udělat tohle a tohle. Tohle a tohle. No ale když jsem se snažila, tak to najednou nešlo. A já jsem někdy mi to šlo úplně samo, udělala jsem, dejme tomu, třeba 10 stránek. Další den jsem udělala prostě taky 10 stránek a pak najednou 2. A nebo nic. A místo toho jsem chtěla být někde, povídat si s lidmi, nebo jsem vařila, pečovala o rodinu. A já jsem si říkala, že jsem neschopná, že jsem nedisciplinovaná. No ale když jsem objevila právě rudý měsíc a objevila jsem ty 4 fáze a objevila jsem ty dary, tak jsem zjistila, že neschopná a nedisciplinovaná jsem ve fázi menstruační, když jsem unavená, to je jasné, a pak ve fázi ovulační, kdy opravdu mám potřebu být s těmi lidmi. A nedá se mi sedět u počítače, prostě nejde to, nejde to. No, tak jsem to začala mnohem víc respektovat. A i třeba teďka jako ve svém podnikání to tak mám, že si plánuju, vždycky si dám do diáře den 1, což je první den menstruace, a vím, že kolem dne 1 si nemám nic moc plánovat. Pak tam mám den 8, to bude taková ta dynamická fáze, takže toho stihnu spoustu. Den 15, super den, nebo dny třeba na natáčení, nebo na komunikaci s týmem, nebo na cokoliv. A pak třeba přijde den 18, 19, 20 a to já už vím, že si tam nechci dávat nic, protože chci tvořit. Chci psát články, chci pracovat třeba na nějaké nové knize nebo na něčem. A takhle si to hlídám. Takže a pak prostě zvládnu napsat tu knihu za jeden, za 10 dní premenstruační fáze, protože to jenom takhle teče a já jsem otevřená, nachystaná a ono to jde samo. A tohle si myslím, že opravdu můžou začít zažívat všechny ženy, protože ty ženy, které to objevily a začaly to u sebe pozorovat a začaly to žít, tak mi to potvrzují. A mám pocit, že je to i váš případ, Jani. No, rozhodně. Rozhodně. A takže to děkuju. Takže to je jeden případ. Pak to, co ještě úplně miluju, když za mnou ženy chodí a říkají, hele, my jsme, když jsme byli v menstruační fázi, tak my jsme vždycky opečovali tu rodinu, napekli jsme, navařili jsme, udělali jsme všechno, ještě jsme jeli k babičce nebo ke tchýni a pomohli jsme jim tam. A pak jsme padli a byli jsme úplně hotové a pak jsme celý další měsíc byli vyčerpané. A když jsme si to přečetli, nebo když jsme se podívali na nějaké tvoje video, tak jsme to přehodnotili a začali jsme odpočívat v té fázi. A najednou mám třeba jednu naši úžasnou cyklickou lektorku, která má 7 dětí. Přestože má 7 dětí, tak ona si dokáže najít 3 dny během menstruace, kdy odpočívá, leží v posteli s knížkou a celá domácnost funguje. A je to úžasné, protože najednou i ti ostatní členové domácnosti dostanou prostor, aby se projevili, aby byli užiteční. Že jo? I pro ty děti může být super, že oni nachystají mamince tu snídani nebo uvaří společně oběd, protože najednou se cítí úplně jinak, než když je tam ta máma, která jim všechno nosí pod nos a tak. Jo. Takže i se 7 dětmi to není žádný problém odpočívat. A je to jenom na nastavení v hlavě. A Dovolit si, to je to nejdůležitější. A taky si to třeba dovolit, my tam máme nějakou takovou tu vnitřní mámu nebo vnitřní tchýni, a někdy je to i ta vnější tchýně. No jo,
ty si to můžeš dovolit tady odpočívat, ale to já jsem nemohla. My jsme museli pořád makat, nějaká menstruace, nemenstruace. Takhle oni to ještě říkají, ta generace. Mm-hmm. Ale je to opravdu na nás, aby jsme řekli ano, ale my už žijeme jiné životy a chceme předávat úplně nějaké jiné věci a nějaké jiné nastavení ohledně menstruace a menstruačního cyklu našim dcerám. To je krásně řečeno. A teďkon jste mluvila vlastně o dcerách. Jak by maminka měla předat tuto znalost svým dětem? Jak třeba dcerám, tak synům? To byla otázka samozřejmě, kterou jsem si kladla velmi záhy. Mm-hmm. Kladla jsem si trošičku jinak, protože mám syna, ale pak byla spousta žen, které přicházely na naše kurzy a které to chtěly taky vědět, takže jsem postupem doby jsem začala učit i kurzy pro mámy a dcery. No a já bych možná, protože je to super téma, o kterém ráda mluvím a které si myslím, že může být užitečné pro spoustu diváků, tak já bych ukázala nějaké knížky, se kterými jsem pracovala a které inspirovaly taky spoustu žen a můžou přinést spoustu zajímavých informací. Takže úplně pro úplně nejmenší děti a to jak holčičky, tak kluky, je tady ta knížka Rozkvétající žena. A to je vlastně takový příběh dívky Kory, která se kamarádí s delfínem, a najednou ale dostane první menstruaci. A přicházejí čtyři moudré ženy z jejího kmene a každá jí povídá o jedné z těch fází a přináší nějaké dary. A pak je tam rituál toho, kdy ona se stává ženou. A tohle já jsem četla svému synovi tehdy, když mu bylo třeba 6 let a on to úplně zbožňoval a chtěl to číst. A spousta dětí opravdu v tomhle věku to bere jako krásnou pohádku, ale přitom už dostávají ty informace. Ano. Tady je něco jako 4 fáze cyklu, každá fáze je jiná a tak. Takže tohle je jedna knížka, kterou miluju a velmi, velmi doporučuju. Pak ještě rodičům doporučuju tady tuhle knížku, 7 posvátných fází menarché. A tahle kniha je naopak, ta není úplně určená pro dcery, ale je určená pro ty rodiče, aby oni pochopili, co se v té dívce odehrává uvnitř na psychické úrovni. A ta první menstruace nepřichází, nebo cykličnost nepřichází až s první menstruací. Ona začíná mnohem dřív. Možná spoustu rodičů, kteří se teďka dívají na to, tak si říká, hele, ta moje dcera, ona ještě nemenstruuje, ale už je taková náladová a tak. A přesně tak to je, protože stejně jako přechod přichází několik let, tak ta první menstruace taky přichází několik let. Už se tam objevují, ty hormony začínají jinak fungovat, ty nálady se tam projevují a tak. A je super, když to ti rodiče vědí a když na tu dceru hledí opravdu jiným pohledem, než že co se ti zase stalo. OK, ona už může mít třeba premenstruační fázi. Jo? A nebo může být menstruační fázi, akorát ještě nemenstruuje. Ještě nekrvácí. Dokonce tady v téhle knižce se tvrdí, že dívka může otěhotnět rok předtím, než má první menstruaci. Jo? Takže prostě tohle je výborná knížka pro rodiče. Pak je tady další knížka, která se jmenuje Požehnání a neprokletí. Ta je od Jane Bennett, která dělá hodně kurzy pro mámy a dcery v Austrálii anebo ve Velké Británii. A jestli si diváci vzpomínají na Děvčátka na slovíčko, což byla vlastně naše taková komunistická knížka o menstruaci, tak to vy už si ani asi nepamatujete. Tak tohle je takové jako Děvčátka na slovíčko v moderní a krásné podobě. Je to tam všechno tak biologicky popsáno. Jsou tam třeba cvičení nebo různá doporučení na bolestivou menstruaci a tak. Je tam i doporučení na ten rituál menarché, což je super, když třeba máma s kamarádkami nebo s celou rodinou nebo i s tátou udělá pro tu dceru a tak. Takže tuhle knížku taky můžu doporučit. Pak je tady ještě jedna super knížka, která se hodí pro celou rodinu, protože je prostě vtipná. A napsala ji a nakreslila Lenka Blažejová, úžasná grafička, která mimochodem dělala právě i grafiku třeba cyklické ženy. A ta je prostě vtipná. Tu jenom doporučuji, jsou tam různé takové zajímavé věci, jakým způsobem funguje menstruace, kdy se poprvé objevily třeba vložky, nebo proč se použila, kdy se v roce 2011 se v reklamě poprvé použila červená barva místo modré. To je zajímavé, že? A o kalíšcích, o tamponech a podobně. Takže tuhle taky můžu velmi doporučit, pokud se chcete jako celá rodina pobavit. No a protože já jsem dělala ty kurzy a ty ženy a ty jejich dcery přicházely s různými dotazy a tak a
Já jsem se ty dotazy snažila zodpovídat a pak jsem zjistila, že spousta žen, ke kterým, které nepřijdou na můj kurz a přesto potřebují ty dotazy, aby byly zodpovězeny, tak jsem napsala knížku, která se jmenuje Malá velká cyklická dívka Sára. A tahle knížka vznikla opravdu na základě toho, co my jsme hodně probírali v těch kurzech, co jsou reálné otázky, které si kladou ty holčičky, které tam chodily. Měli jsme tam holčičky vlastně třeba od 9 do 16 let, což nejsou holčičky. A je to takový příběh, je to ne pohádkový, ale takový reálný příběh 13-leté dívky Sáry, která ještě nemá první menstruaci. A těší se na ní, ale zároveň se trošičku bojí. A naštěstí má takovou otevřenou maminku, která četla Cyklickou ženu a zná se s Mirandou Gray a ví o těch 4 fázích, takže jí o tom povídá. A pak tam ještě přichází do hry její kamarádka Tereza, takže si o tom povídají dohromady. A maminka to všechno vysvětluje zase na těch příkladech ročních období a tak. A je tam na závěr, tam právě ona dostane tu menstruaci a je tam i krásný rituál, který pro ní udělá máma a táta. Protože já si myslím, že tím, že ty proměny našich hormonů ovlivňují nás v každém dni, tak ovlivňují i všechny kolem nás. Takže ani muži nejsou výjimuči z toho a my je nějakým způsobem ovlivňujeme. To znamená, že ta menstruace není jenom záležitostí žen, ale je záležitostí úplně všech. A když ten táta přijme tu dceru mezi ženy, tak je to úplně něco jiného. Ona pak má v budoucím životě mnohem méně problémů, kdy si musí dodávat na sebe jistotě čímkoliv, střídáním partnerů nebo kdo ví čím. Protože ví, že je žena, protože ten táta ji přijal. A jak ji jako může přijmout? To je různé, ale často ten táta může být součástí toho rituálu, rituálu menarché. A jenom tím, že ji řekne, že ji přijímá jako ženu, že se na ní začne dívat nějak jinak, že jí dá třeba nějaký dárek, že si spolu třeba udělají nějaký speciální výlet, anebo je tam i ta maminka. A tak. Takže jako to už je potom samozřejmě na každém, stejně jako je na každé ženě, mamince, jak to udělá, jestli třeba dceři předá krabičku, kde je nějaký dáreček, nebo ji tam třeba dá i některé ženy, mají krabičky, kde mají nachystané různé typy vložek a ta dcera si může vybrat, co chce a tak, a pak si jdou koupit nějaké krásné šaty, anebo je to rituál v kruhu více žen. A tak. Prostě těch možností je spousta, ale jenom to, že tam je vlastně ano, ty se změnila, já teďka k tobě budu přistupovat jinak, už jsi žena, už nejsi ta holčička, tak to té dceři může pomoci velmi, aby potom se tak cítila, aby opravdu byla tou dospělou ženou. Samozřejmě ono to bude potom přecházet ještě dál. Menstruace je první část toho přechodového rituálu. Že? Porod je často potom tou další částí toho přechodového rituálu, i když dneska přichází ve 30 a 40 letech, zatímco dřív to bylo mnohem dřív. Ale myslím si, že tady tohle je hodně, hodně důležité, aby ten táta tam byl a řekl, ano, jsi žena, já tě tak vnímám. Protože v těch jiných společenstvích, v těch domorodých kulturách, tam to oslavuje celá vesnice, protože na tom záleží přežití toho kmene. Ta dívka může mít dítě, to znamená, že přežije kmen. A všichni jsou šťastní, že ona se stává ženou. A to je úplně jiná síla, než když... Se to potlačuje a... Jo, a nebo když prostě taky, jo, tak tady máš vložku, tak a vyměň si ty kalhotky. No, jo, a zase to bude, jo. Tvůj nebo... život skončil. Přesně tak, přesně tak. No, takže to byl můj záměr, proč jsem psala tu knihu. A snažila jsem se, nebo mám tu zpětnou vazbu, moc krásné zpětné vazby na to mám, že třeba maminky si to čtou se svými dcerami před spaním a užívají si čas společný. Užívají my, ženy starší generace, jako ty mámy, si užíváme, si dosycujeme to, co jsme nezažili se svými maminkami a tím vlastně se to léčí taky na globálnější úrovni. A mám i třeba tu zkušenost, já tam popisuju, že tam ta Tereza, to je kamarádka Sáry, a říká, že ona nemá tu maminku, která by jí to takhle vysvětlovala, takže jestli teda může chodit k ním a dozvídat se o tom a tak.
A opravdu mám tu zkušenost, že potom mi psala jedna žena a říkala, hele, moje dcera má kamarádku, která takhle k nám přišla a říkala, hele, Leni, prosím tě, mohla bys mi to taky vysvětlit, moje maminka taková není a já bych tady tohle všechno chtěla znát. Jo. Takže to, co jsem tam napsala najednou, se někde v reálu stalo a z toho jsem měla obrovskou radost. Jak to mají ženy po přechodu? Vy jste zmiňovala, že nějaké cyklické fáze vlastně také stále mají. Uh-huh. Jak to je? Je docela zajímavé, že v poslední době se na nás v rámci projektu Cyklická žena obrací právě spousta žen, které říkají, hele, už je to všechno za mnou, už nikdy nebudu cyklická, už nikdy nebudu mít ty fáze, já už jsem po přechodu. A ta dobrá zpráva je, že jak existuje život po životě, tak existuje cyklus po cyklu. Je to opravdu tak, že i když žena přestane fyzicky menstruovat, protože se dostavila menopauza, tak ten cyklus nemizí. Tam jenom to začíná fungovat trošičku jinak. Ty fáze můžou být delší, třeba než předtím, když trvaly týden, tak teďka můžou trvat třeba 3 týdny nebo měsíc nebo i další dobu, ale ta žena je pořád cítí a vnímá. A když právě se naučí vnímat podle těch jiných věcí, než je ta menstruace, jakoby ten fyzický projev toho krvácení, tak najednou to vidí, že je stále cyklická, že to všechno přichází, že může využívat těch silných stránek, protože to je to, co oni chtějí. Oni chtějí zase využívat těch silných stránek. Takže najednou může mít třeba 6 týdnů, kde může úžasně tvořit, protože je 6 týdnů premenstruační. Takže ženy, které už jste po menopauze, všechno je v pořádku, můžete být dál cyklické. Doporučuji vám, když si přečtete tu knížku Cyklická žena, protože tam zjistíte, vlastně tam je popsáno den za dnem, jak se můžete cítit v těch jednotlivých dnech. A pak mám ještě něco, co se jmenuje cyklická mapa. A to jsou vlastně takové listy, do kterých si žena může zapisovat, jak funguje každý den toho cyklu. Tam má jako 4 listečky, 4 vlastně sloupečky. A když to žena začne dělat, i když vlastně nemá fyzicky menstruaci, tak najednou zjistí, jeden den jsem taková, další den jsem taková, teďka se to změnilo. A pak velmi dobře už ví, v jaké fázi je a jak ji může využít pro cokoliv chce. Ať je to prostě nějaký úžasný projekt, na kterém začala pracovat, anebo ať je to osobní život. Dobře, děkujeme. Kde vás diváci najdou? Nějaké webové stránky? Určitě. Webové stránky jsou samozřejmě cyklickajena.cz a potom máme nový e-shop, který se jmenuje lifehacking.store, anebo když napíšete vychytavkyproživot.cz, tak vás to tam taky připne. Super. A já bych ještě chtěla zmínit, že vlastně na internetu máte test zdarma, kde si může žena určit, v jaké fázi cyklu zrovna je. A to je kde přesně? Najdou to na stránkách Cyklické ženy a já si myslím, že dáme pod tady tohle video odkaz, aby to našli lépe. Můžete, když si to uděláte, tak vlastně zjistíte, je tam 7 otázek, které vám pomůžou poznat, ve které fázi jste, a pak vám ještě přijde jakoby vyhodnocení a přijdou vám další informace. Dobře, moc krát děkujeme za tyto opravdu úžasně přínosné informace pro všechny ženy, muže. Děkujeme. Já také velmi děkuju. Naschledanou a třeba někdy příště. Naschledanou.